wykład ma być takim przeglądem o nowoczesnych technikach w winiarni i winiarzy w winnicy. Dobrý den, vítám vás na Zahradnické fakultě, která patří pod Mendelovu univerzitu v Brně. Tou naší zvláštností je, a to vy víte dobře od paní docentky, že jsme fakulta na vesnici. Pan profesor vítá všichni na Wydziale Ogrodnictwa Uniwersytetu w Brně i my będziemy tutaj zajmować się tym, co raczej modernizacją w winnicy. A protože máme tady obor vinohradnicko-vinařský, žijeme a je tady vlastně centrum regionu, kde se vinice pěstují a víno se vyrábí. Je tutaj Wydział Winiarstwa, ponieważ Morawy to w ogóle jest taki region, gdzie bardzo dużo się uprawia winorośli. Właściwie to jest najważniejszy region winiarski w Czechach. Takže ta přednáška, jak vidíte na tom názvu, bude zaměřená trošku na stroje, jednak pracovní operace, já se vždycky trošku pokusím něco k tomu přiblížit, pokud by to pro vás bylo jaksi potřebné, a především na stroje a moderní současné stroje, které se při pěstování vinic uplatňují. Ten wykład będzie dotyczył nowoczesnych technik mechanizacyjnych w uprawie winorośli, a od tego pan profesor jest specjalistą, więc myślę, że to powinien być ciekawy dla państwa wykład. Tato čísla są z roku 2017. To są liczby z 2017. Czyli aktualny stan w loni. Jaka jest produkcja w Czechach, ile jest hektarów winorośli? I jaka jest ekologiczna i ten první číslo je potenciál. Polohy, kde se může ještě sadit. Aha, kde ještě mohou posadit, jaký je potenciál tego regionu. A druhé číslo je současný stav. A druhá liczba to je obecná powierzchnia posadzonych winogron. Zhruba 3% až 5% z tego drugiego čísla se obnowuje rocznie. Co roku mniej więcej około 3% się odnawia nowych nasadzeń winorośli. Ale je to samozřejmě málo. I to jest málo? Málo. On twierdzi, że to jest niewiele. Protože průměrné stáří dneska vinic v České republice se pohybuje někde kolem 24 let. Průměrné stáří vinice tady v Čechách je 24 let. Aha, a po 24 letech vinic v Čechách. Když vezmete, že vinice roste na stanovišti 30 až 35 let. 24, to nie je mnoho. No je to mnoho. Když vezmeš, že vinice roste 30 až 35 let na stanovišti a musíš obnovit, tak je to hodně za půlko. Aha, on twierdzi, że około 35 lat winnica rośnie na jednej powierzchni, że to trzeba potem odnawiać. Tady jeszcze ty čísla říkají, że w konwencjonalnym systemu. Czyli w konwencjonalnym systemie mamy około 6 tysięcy. Jest zhruba ta trzecina, tych 6 tysięcy. Většina pěstitelů pracuje v systému integrovaného hospodářství. 11 tisíc hektarů to hospodářstva s integrovaným systémem ochrany. A okrajově teda... Já nevím ty termíny, jestli jak používáte vy, konvenční integrované ekologické hospodaření někde kolem těch 500 hektarů, což je relativně zase málo. Ekologicznych zdecydowanie jest najmniej. Takich čisto ekologicznych one są najtrudniejsze. Ale samozřejmě přibývá, ale pomalu. Ale pomalu přibývá. Převažuje ten prostředí, ten integrovaný. No, ekologicko to nie je to prosté. Ne. Certifikát. Certifikovaný. Máte to certifikáty. Ano, musí dokladovat hnojivá postřiky, jen omezené dávky, používat nějaké specifické postupy, co se týče dusíku a chemie. No, to, co dotyczy azotu i wszystkich chemicznych oprysków, to ekologiczna uprawa w zasadzie ma te same certyfikaty, co w całej Europie, bo to jest europejski. No do 5 lat dochodzi się do ekologicznych. 5 lat trzeba wprowadzić całą plantację, czyli procedurę, żeby można było mówić o ekologicznej produkcji.
Tak tady na tom úvodu je připomenuto, že minimalizace nákladů je vždycky spojená se snížením pracnosti. Kolik hodin na hektár se nám podaří dosáhnout. 350. Současné technologie. Současné technologie vyžadují zhruba těch 350 až 500 hodin, záleží na sponu, protože na hektar můžeme mít třeba 5000 keřů a nebo 3000. Ale to je to první od systému vinnice, bylo možná být 500, možná být 350, tak to je taková důvala zpětka. Vyspecializovaný mají výjazky, tak? Tutaj. Já si s dovolením učím tu tabuli, jestli bude sem vidět. A? O! Máme si výše, nejlepší. Ty výsadby mohou být s ohledem na stroje v současné době nejmenší 2,20 a největší 3,0. Většinou je to někde 2,5, 2,7 je dneska standard. Tady po rozteči je to metr. Takže jeden hektár je, dejme tomu 3300 kusů, ale jeden hektár může mít klidně v tomto případě asi 4500 kusů. Ale proč to je zároveň taková teda domové, taková větší výzva rodin na hektáře? Do 4500 zároveň od rodstavy. Zase záleží na obrůdě. Standard to je kolik? 2,7. Ty nové se dneska sadí tak 2,5, 2,7. Aha, čili nejtěžší sadou 2,7. Nejmenší je 2,20, ale už to dneska není... musí to být zohledněno na mechanizaci. To všechno musí být zacelené, protože to bude jaký máme... Tak v současné době máme akorát kmínek, tady jsou dráky, že? Tak tam není nic, takže to máte 2,20 m. 2,20 může být. Ale v době sklízně, to je váš září, 9. měsíc. V řešení. Ta vinice vypadá takto, že? No tak, nebo jak vinice, že tady je jsou hrozný. Tady je úroda. Takže vtedy výrobí 2,20, to je rovný a máte tady, já nevím, 0,3 metru, 0,3, tak vám tady zůstává čistý pověst 1,6 metrů. No i tam mohlo být těžko vejště. Tam pojede normální traktor, nemáte šanci. Musí být specializační traktor. Takové spolu nemáte šanci, tady je velké poškození, protože ten traktor tam jede a bere se, samozřejmě pokud se sklízí ručně, že musí tam něco proježdět. Taky se tam jezdí s chemickou ochranou. A tam se pak dělají velké škody. Vinohradnické traktory mají třeba... Vinohradnické traktory jsou zkoušené a mají třeba 1,20 m. Takže speciální traktor úzký tam projede, ale nemá ho každý. A ten 1 m ještě zase 1 m? Či může být 1,5 m? Ne, naopak, kvůli jedincům se dělá třeba 0,8 m. Ale to není už tak úplně optimál, protože se to zahušťuje. Probu za to, že další malitom je optimálně, nebo to zase tady je svoje oči. A to kvůli dělá kořeměva? No to není, rád. To jest tak samo jak sadami intensywnymi. One mają do rzędu rosną, nie wiem, znaczy między nimi. Na zewnątrz. Na zewnątrz. Na zewnątrz. Na zewnątrz. Tutaj nie będzie problemu. Także ja bym chciał tutaj troszkę przybliżyć te poczty. Te poczty. No a samozřejmě tady máme počet hodin, dejme tomu, že těch 350 by bylo, tady někde u těch menších sponů by bylo těch 350, tady by to bylo o něco víc. Už dneska asi těch 500 díky strojům klesá. 500 hodin na hektar už nebude. Klasika čistá a no, chcem se zbížit bardziej v kierunku tego okolo 4,500 rostlin na hektar. My víme, že tady ty vyspělejší státy, jako je třeba Itálie, Německo, Španělsko, se dostávají na nějakých 250 i 300 hodin na hektar. V Němčech, ve Włoszech, v Hispánii to dochodzą do okolo 250 či
300 godzin na hektarze. Tak mają już dobrze opracowaną mechanizację. Logicznie to o mechanizacji. To jsem slyšel pochopit. Tak, tady máme vyjmenované operace, které se tradičně ještě u nás pořád dělají velmi často, zejména na malých plochách, ručně. Dużo się tutaj jeszcze rzeczy robi ręcznie na niewielkich powierzchniach. Ale existují a postupně třeba v průběhu posledních 10 let se celkem hodně do nich zavádí mechanizace. Ale chcą też pomału, żeby nawet do tych takich całkiem mało zmechanizowanych gminic też, żeby pomału zaczęła wchodzić mechanizacja. Ja je teď zkusím vyjmenovat, oni są odborný termín, ale zkusíš to přeložit, prosím, jo? Takže předřez znamená, že se v zimě nestříhá všechno ručně, ale projede se to, ukážu to za chvilku, já jenom... Ono se mluví o tom, že jeśli chodzi o cięcie winogronce, które jest bardzo czasochłonne, za to się to robiło ręcznie, to jest bardzo, no dużo zajmuje czasu, ale w momencie, kiedy się odpowiednie maszyny wprowadzi, to można to zrobić szybciej, to za chwilę zobaczymy na zdjęciach. Dalsza operacja jest, że se... Fotki mogą brać? Ano, możecie, samozřejmě. Że se rejeví dřevo, które zostawa w międzyczasie, se buď podrtí a zakultivuje, anebo se slisuje do balíku a spálí. No, mluví si też o tym, že všechny ty ścięte łozy, všechny ścięte pędy można wziąć i zezrąbkować i potem zrobić z tego baloty, albo ewentualnie można też zezrąbkować i zrobić z tego ściółkę. Różne są techniki. Pak je tady kultivace přítmených pásů. To bych vás trošku přiblížil. Běžně se kultivací zpracuje meziřadí kultivátorem a toto je přítmený pás, kde samozřejmě rostou levely. Ty stroje pak pracují tak, že zpracovávají tento pás. Zůstává jen málo, pak z druhé strany samozřejmě obráceně. Takže nikoli ručně motikou, ale dělá to... Čili mají taký kultivátor, který tak... Ten stroj se říká... Dobry czujnik, który nie pozwala na to, żeby została zniszczona roślina, tylko to jak on tutaj narysował taką sinusoidą, ładnie omija każdą roślinę. Temu stroju se říká výkivná sekce, budu o nich mówić. Výkivná, kýve se. No taki wychyłowy... Ano, no, já jsem si to říkal, že... Uchylny. Velmi náročná operace, která se provádí zhruba v 6. a 7. spíš v 6. měsíci. To je řeknu polsky. V 6. měsíci, to je v červenci. To se nejčastěji robí v červenci. Je zvedání a fixace letorostu. My samozřejmě můžeme označit i jako formování zelené stěny nebo rejové stěny. Zkus to přeložit a na hezky. Tady jsou dráty, tady jsou dvoudráty, že to... Tady máme rošliny, začíná ten vyrastat po. No a samozřejmě ty letorosty postupně jak rostou, tak se dostávají, některé se drží v tom dvoudrátě, některé se dostávají ven. No a samozřejmě, že tady pojede traktor s postříkem, s chemickou ochranou, tak tady tyto letorosty by ulámá, nedělal by škodu. No a samozřejmě je otázka dostat ty letorosty takto do toho dvojdrátí, aby ta rejová stěna Žeby rostly tak jak špaler, byla zúžená. Takže samozřejmě něco se osečkuje, něco se ručně musí do těch drátů dát. Mechanicky, čili ručně třeba vemte. Takže jsou na to stroje, ale v podstatě není to ještě úplně optimální. To nie jest jeszcze takie optymalne, ale są już takie techniki, które pozwalają zrobić w miarę przyzwoite szpale. A tady w regionu se to ukazuje w ostatnich 5 latach hodnie limitującym faktorem pro dalszy rozwój podniku. Czyli tutaj się to w ostatnich 5 latach zaczyna być coraz bardziej popularne i jest jakiś rozwój w tym kierunku, tego typu mechanizmu. Dělá se to hodnie ručnie. A je to się robi drahá zarp a nejsou na to lidi. A te wszystkie mechaniczne urządzenia są po prostu drogie, więc tak prędko to nie wchodzi do działania.
Takže to je hodně, hodně složitá práce. No a samozřejmě pak se někdy v tom augustě, 8. měsíci, se provede odlistění, že se část listů, nebo v šerpni třeba vžešti, třeba trochu odsloníš grona, aby se odslonili hrozně, že by věci cukru bylo v ovocách. No a poslední operací, kam teda velmi intenzivně proniká technika, je sklízeň. Sklízeň to je? No, sběr. A jo. No i ostatní punkt dotyče sběru techniky sběrovat. A já bych se teď trošku věnoval postupně každé té operaci. Každý z těch punktů pomalu benzín máte. Tak tady je řez. Jsou tady i snímky historické. No. Vidíte, že je tam vlastně, to je ten, ta první snímek, ten první snímek tady vlevo, je záležitost tak někdy mezi válkami nebo těsně po druhé válce. Máme různé rodaje činčat od včesné historii, kdy všechno se robilo ręčně, mě bardzo potřebovalo dużo času, do technik bardzo nowoczesnych, kiedy prowadzimy cięcie za pomocą odpowiednich urządzeń. Tady už je, co fotky ze někdy 70. leta. Ta czarno-białe zdjęcie to lata 70. Takže ruční nůžky na nějakém dvojdráti, posléze pneumatické nůžky. Tak, a tutaj zaraz obok máme už troszkę później, ale już z pneumatycznymi sekatorami, które były wielkim osiągnięciem, ale też bardzo łatwo się chwalić. Což samozřejmě znáte, nebudeme se k tomu nějak vracet. Současný trend jde hodně na akumulátorové nůžky. A teraz máme taky fajné też sekatory akumulátorové, vidět, že já se, je větký, lehký akumulátor, který... Ano, já se k tomu ještě trošku vrátím. A potom jsou to ty stroje, které jsem tady zmiňoval, stroje, kterým se říká předřez, předřezání. Aha, předřezání. Čili to je taky uřazení, které možná nazvat takým předčenčem, čili on přejezda i usuvá jakby nadměr pendu, natomiast později třeba ręčně ještě do opravit. Princip, já se vrátím k těm akumulátorovým nůžkám, toto je princip předřezu, u nás se používá spíš ten princip, který je nahoře, že ten stroj odřízne tady tu horní třetinu. Aha, čili to uřazení je odetně ten burný kavajek, který je třištávka. Vidíte, že ten pracovní orgán je dvojí. Vidíte, že jsou tam ty píly poměrně. Prstové kotouče se odvalují pomalu a mezi tím se otáčejí ty píly. To pomalu jde. Ty to jdou pomalu. Aha. A přitlačují ty prutky. Pomalu se kręcą i te palce přitřimují pendy, že by je možná bylo... Tady je to vidět na tom levém obrázku, že ty kotouče zubové vtahují. Aha. Ten prut, který stojí takto. Čili pendy, který stojí horizontálně, vertikálně přijde. Vertikálně stojí to latko, či to bendě obtínalo. No a tady vidíte na těch roztečích těch pilových kotoučů, že v podstatě 8 až 10 cm kousky padají na zem a zůstávají. A také neduže kawałki 5-10 cm spadají na zemi, v związku s powyższym nie ma tylko dużej ilości takich długich pędów. U nás, respektive ten dřez, provádíme takzvaně na tažně, čili na dva pruty. Čili to bude taky na... Nebo na jeden, kde? Na jeden takže se používá ta zhruba třetina, jinak jižní státy, třeba ve Francii se hodně řeže tady tento řez. Na... Ve Francii nejčastěji se vykonuje to určitě taky jak naše państvo na dole, čili na dva očka také. Tak tam je samozřejmě ta úspora nebo ten zásah daleko efektivnější. Ale když to začne bardziej efektivnější, to też zależy na skąd klimatu, který sposób cięcia měříme. Já jsem tady někde ještě ukázal pracnosti, tady je tabulka, kolik hodin na hektár spotřebujeme pro řez. Vidíte, že to je při plodných vinicích. Tady jsou mladé vinice, nahoře to nic, ale ta plodná vinice se pohybuje 35 až 60 hodin na hektár. Tutaj mamy także mamy taką tabelkę, gdzie mamy zestawienie, ile godzin potrzeba na pracę w młodej winnicy, takiej, która jeszcze nie owocowała, na cięcie, na rez, właśnie w pierwszym roku, w drugim roku i później mamy już winnicę owocującą. Cięcie przerzedzające,
pak to uvazování. Připínání. Ne, ty, to je vytahování, pozor. Ty to z té drátě, ty musíš rukama to dřevo vytáhnout ven. Čili taky formování ty měnice. No i cięcie to ostatnie, takie prześwietlające, które też bardzo dużo czasu zajmuje. Aha, jeszcze tutaj w tej rubryce odmówisz odmiany. Jeden echarz, a to się trudne pryć, a musisz to z tej drapu. No, bo to trzeba przestawić. Także to jest to witahowanie. No? To ściągnięcie tych wszystkich tej dużej ilości pędów, które są Ta tabulka je tu proto, aby jsme se podívali, že někde zhruba podle těch počtů, který jsem tu měl, zhruba těch 35 až 60 hodin na hektar je potřeba pro ten ruční řez, ruční. Głównie pokazuje mniej więcej, jak duży będzie nakład godzinowy w zależności od tego, to jest winnica, no i po to, żeby zoptymalizować później i zmniejszyć ilość godzin przy mechanizacji. Tady samozřejmě znáte určitě akumulátorové nůžky i pro ovocné výsadby. Tutaj Państwo znacie prawdopodobnie rozmaite sekatory, takie, które są akumulatorowe, niewielkim akumulatorem lekkim. Dneska už je to poměrně standardní záležitost. To jest standardowe, bo wiadomo, że znacznie ułatwia pracownikom pracę. Ty baterie jsou dvě, každá na 4 hodiny, takže on tu směnu za dvě baterie má to tady v tašce asi 2 kila. Dva akumulatorky, každý nejvíce pracuje 4 hodiny, można sobie to podmieniać w ciągu dnia i to jest bardzo praktyczne. Monika tady řekla, že u toho pneumatického, že to stříhají prsty. Myslí se zde i na bezpečnost? Je to vyvinuto tak, že pracovník má na levé ruce rukavici, ve které jsou, ano, povídej. To je tak, že má na levé ruce rukavici. Ve které jsou kovový vlákna. To jsou tady taky počomněte čímž. Železný drak, stejný drak. A v momentě, kdy ten prst té levé ruky se dostal do sféry těch nůžek, tak no, iniciuje, prostě detekuje to železné, ten kov v té rukavici a zastaví, nestříhne. Protože jak jednou zmáčknete tu spoušť, tak ten už jede. A vy to necítíte na ruce, že je tam nějaký odpor. Takže na bezpečnost je tady taky pamatováno, tady je vidět snad to. Samozřejmě, že proto staré dřevo, které se také jako v ovoci občas vyhazuje, tak se používají i nějaké... Tak toto je celkem hodně moderní technika. To záleží na tom, jak je ten vinohrad starý a jak moc ten pěstitel chce obnovit. Prosím? A ta fotka to je to polevo, to je co? Co to? To? To. No já myslím, že to je nějaký nástavec tady na tu pilu, který opře. Je to takový ven, najíždíte, nemusíte táhnout proti, ale tlačí to od sebe. Tlačí to od sebe takový to ven. No a samozřejmě současně hned po řezu, což je teď momentálně, je vlastně termín, kdy už tyto práce se dokončují, tak aby se to nemuselo ručně, a to znáte i z ovoce. Tak Państwo częściowo znacie też z sadownictwa, to mam takie urządzenie do przywiązywania, to, że nie trzeba wiązać ręcznie, tylko po prostu przytrzymuje ładnie nam to druta. Buď je tam drat, anebo je tam plastowy pasek. Tam jest taki plastikowy pasek, który się zaciska. I też nie pozwala, przez to, że jest plastikowy, to jest elastyczny i nie pozwala to, żeby się za bardzo wcisnął spęd, jeżeli ten by na przykład za bardzo dużo został wcisnięty. Tak, a tady máme už zase zpátky ten předřez, tady je vidět ty stroje, buď to bude na traktoru, vidíte, že ta horní třetina tady je trošku už vidět, že je odříznutá, nebo na tom velmi, zatím málo, ale přece přicházejí ty portálové nosiče. To je ten předřez, pořád. Já jsem se vrátil k tomu. Jiné nastavky, také uchodzenia, které mohu vám ciąć na větší vysokosti, albo tutaj máme tež tutaj na to druhé,
to też jest takie, że między rzędami takie bude. Na tom portále to je vlastně nosič, kde jsou adaptéry. Uvidíme ještě těch adaptérů více. Takže tam se mění adaptér na ten předřez. Tady je to vidět. Akci. To předtěnče, tím uřízením. Tady jsou různé systémy, vidíte, že je jich spousta. Je to otázka patentů a výrobců typů. To jsou různé systémy těch uřízení do předtěnča. Tady ta fotka není teda moc kvalitní. Toto je před a toto je po. Takže ten horní, tady vidíte ten horní drát, je uvolněný už. A na zemi je takový kus od země. Takže vidíte taky 10 cm kavalky pendos, které byly přečeně přes touhat země. Tady je na závěr tady toho povídání o tom předřezu, to jsou odrůdy. To jsou na dole jsou odměny. A ty se liší dřevem, s růstem, habitem, že? To je různě, oczywiście siłą vzrostu. Čili která odrůda má větší, silnější, bujnější habitus? No te odměny, které mají silnější vzrost. Tak tam ten efekt je lepší. To tam bude efekt zdecydovaně lepší při takové mechanizaci. Tak ta modrá je počet hodin na hektar ručně. No to nebruský zapotřebuje o 9 hodin na hektar. A červená je, když se to předřeže, což trvá na hektar třeba 2 hodiny. Aha, a pak se to ručně dopracuje. Aha. Čili okolo 8% bude zisku, tak? No to je tady u Najbůrského, ale podívejte se třeba tady u Neronetu, no, nebo André, tady už je 15-20%. Nejbardziej to widać při těch odměnách mocno rostoucích, ten Neronet, to patří Państwo, jaká je duża różnica v čase. Bo czerwone to jest w odcięciu mechanicznym, jeśli chodzi o ilość godzin na hektar, chyba ponad 22% zysku w czasie. Nawet te czasowe relacje, te uspory czasowe są troszeczkę, rzekł, zjednoduszeniem pohledem, bo nie są to najdłużejsze. No, wiadomo, że to jest tak, w jakimś takim dużym przybliżeniu zrobione, żeby to można było porównać te dwa systemy. Dôleżite jest to, że wy tutaj tuto czas macie pryć, także ten zbytek sepa krucznie, tak, daleko lepiej. Jak się utnie tą górę, która w sumie mocno utrudnia pracę taką ręczną, to później już docięcie tych pędów, które są na dole, to już zdecydowanie mniej czasu. Tak, no Żuda. Wyciągnięcie tego, jak ano. Się splątają, nie? Nejde jen o tu hodinu toho, ale to i skutecznie to je to jednodušší. Tak o tu námahu fyzičnú. No to taká fyzičná robota. Tak, no. Můžu dát, no? Dobře, děkuji. Ano. Tak, tady ještě mám úplně takové, řekl bych, nejnovější novinky, které právě tady to vytahování z toho dvojdrátí ještě trošku zlevňují, zjednodušují. Tady zase vidíme to uvolnění. Aha, ještě takové urządzenia, které taky novočesné, čili takové novinky. On to projede, tím uvolní moce a pak to tím rukou jde úplně jednoduše. Tak to je spíš taková úplně žhavá novinka, která je tady vidět. Tady je takový rotor trojhraný, který se otáčí. A tak to můžeme přeskočit. Vytahování révy, to je tady. Dokonce takový stroj, který vtahuje. Tady je to odřezané. To už je odčente. Na hrubo. Na hrubo je odčente. A pak projedete stroj, který to povytahuje. A to už hodně to vyčonga te pendy. A teprve pak jde někdo rukou to dopracuje. Jo, nie wiecie jak nič? To révy spadne na zem. A, to se pak sebe. On to je vytáhne. Oni vyčonují. Těma pneumatikama to vtáhne do sebe a vytáhne to révy. Tady je to trošičku vidět. A tady je to na schematě pokázané, jak to urządzenie działa. Víte, že on to má tady před elektrickými nůžkami, to má takhle nastříhané. Elektrické také ostře, které vyčnají dolů. Toto tady zůstalo a toto je vytažené ven. A navíc ještě tady může být drtič nahoře. Ještě může být nahoře taková zrompárka, která to potkne na malutky kavalečky. Takže tady ta úspora samozřejmě bude potom o to vytahování nižší, čili tady se ty úspory tak 40% odhadují. Okolo 40% času může uratovat. Máme ty věci zatím z Rakouska, u nás to není zatím uvěřené.
ale one są na zostaną a zaprawią się na kurę. Je to organika. Jako upadaliśmy. Ale jakie to systemy? Nie, to jest tylko agregaty. Nie, to jest góry. Tak, ale na przykład z tyłu, żeby na przykład jakiś wał. Nie można założyć. My zastanawiamy się z tymi mozami, które mają być chronione. Czy one nie ulegają się uszkodzeniu w trakcie tego? No nie, no gdyby ulegały uszkodzeniu, to by było. Właśnie, ale to jest na tyle. No właśnie, tak, na tarcie, wyciąganie. No nie, no to musi być na tyle bezpieczne, bo w innym przypadku musimy robić. Jakiś procent, jakiś procent jest, to na jakim poziomie jest. Jestli bude poškozený, no. Já si myslím, že ne, protože ty pneumatiky berou jen ty konce. On ho může zakrátit. Ale já jsem chtěl říct, že toto jsou systémy, které jsou teď úplně nejnově ověřovány někde v Rakousku. U nás s tím zatím zkušenosti nejsou. My to spíš ilustrujeme, že ty systémy se vyvíjí. Nejsou u nás s tím zatím zkušenosti. Mě užíval, na to nemůžu, že to urządzenie chytá to za samé konce tych pędów i je wyciągnę, więc nie powinno być problemu. Natomiast bardzo jest to popularne w Austrii i no, gdyby to miało jakieś takie znaczące uszkodzenia, to na pewno by nie było używane. Znowu opakuję, że przed tym, než jede ten traktor, tam jde człowiek z elektrickými nóżkami a udělá toto, že tady ten celý ten oblouk rozstříhá, vidíte, třikrát. A zakrátí ten, co chce nechat, ten zkrátí, aby ho ta pneumatika nevzala. Ona vezme jen to, co trčí na ty dráty. Dočí tam to poškození, v podstatě, když se to udělá, tak to tak nemusí být. Zlopě tyto ty vystajonce. Zlopě tyto ty vystajonce. Tak to jen berte jako příspěvek k tomu snížení pracnosti. Tady je to zase vidět, že to ty dvojice těch válců vytahují a musí to být teda nařezané. Čili musí to být na dole už obtěžné, že by možná bylo to vyčovné za pomocou toho. Tak toto už je trošičku složitější, ale pořád se pracuje s těmi vytahovanými pruty, které se drtí a padají na zem. Tady už máme to revy. Můžu spočetné, i vidíte, Państwo, to bylo ovodzenie, které mě pozdravovalo, to zostavilo také dlouhé kavalky pendlů. Zase ty technologie tady pro zlikvidování toho odpadního dřeva jsou různé, v podstatě už od 70. let minulého století se běžně drtí mulčovačem. Čili jsou různé systémy, že se pozbyt těch pendů, mohou být rozmajité maszyny do zrobkování, mohou být do zrobenia z tego liściunky. Podle těch počtů na hektar a habitu té odrůdy je tam 1,6 až 2,5 tuny. Do 2,5 tuny může být na hektar, to je bardzo dużo. My jsme se v rámci tady fakulty a našeho pracoviště velmi výrazně zabývali energetickými variantami toho drevy. Zajmovali jakby energetyką tych pędów, které jsou ścięte. Takže výdřevnost, nevím, jak se řekne polský výdřevnost, výdřevnost, kolik tepla dá, kolik tepla. Kaloryczne. Ano. Czerny pisze. O, jest. No właśnie. 13 až 14 tisíc gigajoule na tonu. Hnědé uhlí má tuším 20. 21. Hnědé uhlí. Na tonu. Počítali jsme pak bilanci pro vytápění takového objektu malého vinařství nebo rodinného domu. Takže při tomto výnosu 2 tuny na hektar, což je střed tady z toho, to někde, tak zhruba 6 hektarů vinice poskytne révy pro vytápění rodinného domu. Aha, 6 hektarů vinice povinno stačit na ohřání takového jednorodinného domu. Tak to jen pro představu, no to tady možná někde i bude. Samozřejmě, že ne vždy se to révy dá využít,
energeticky musí k tomu být technologie. Tady zase historické snímky, napřed se to v těch dávnějších dobách vynosilo nebo vyhrnulo na okraj, kde se to normálně spálilo, což vidíte tady v nějaké hrábě vidle, který by to vyhrnuje. Ale tady si nás zvyklo, že stále vás myslí o energetice, protože jak by to kávové baterie organičné. V současnosti teda pořád přežívá ten způsob, že traktor projíždí mezi řadím a má za sebou, tady to vidíme pěkně, drtič. Zmulčuje. Že to zmulčuje a zůstane to na bolu. Jsou tež také agregáty, které zostaňují dependy po přejechání, ładnie mulczują i mieszają z podłożem, czy sami pytała wcześniej. A samozrejmy, że... Od razu ten agregat. Powiedz, ale to można. Ja mam pytanie. Zmniejszenie ilości przejazdu. Bo tak. Można tylko wykorzystywać energetycznie, a możemy coś kupować. Tak. Od czego tutaj decyzja to będzie? Od człowieka. A jeszcze pytanie. Jak mam pies, to palę. Tak. Albo jak mam słabą grzewę, to szczupuję. Tak. To znaczy jeszcze słyszałam, że jednak spalanie ma działanie sanitarne. Po prostu ogranicza jakby ilość patogena, jeżeli to ja właśnie jak jest przenoszeniem patogenów, czy nie powinno się z winnicy do siebie powiedzieć. Jeżeli to jest przykryte, to zasadniczo nie powinno być problemu. Jeżeli nie, to nie wolno zostawić. Moc najlepszy napędzać zostawić. Rozumiem. Spalanie najlepiej byłoby usunąć, ale tak jak pan mówi, no, słaba gleba, warto jednak zaopatrzyć w materię organiczną. Zawsze mamy problem u nas z za małą zawartością próchnicy w glebie. Zawsze mam problem z mocnym, tak, ale jeżeli to jest przykryte, to nie ma problemu, tylko musi być przykryte ziemi. Musi być rozdrobnione, tak tutaj idzie jakiś tam agregat, prawda, taka gleboza, i to przysypane musi być ziemią. Ale grzyby na przykład nie lubią zasad, czy jakby to zwapniować od razu? Nie, grzybana nie można też pH zmieniać w winnicy, to musi być zasobne, spełnione ten żelazo, panu powyżej 6,5 nie odbierze. Jeżeli chyba żeby było to tak pachno, ale nie, generalnie. Tak łatwo nie jest. Były takie propozycje z florem różnymi innymi niż od roślin, a nie ten. Okej, ja rozumiem tady ty rizika, že ty patogeny zůstávají v půdě, ty se samozřejmě znají, je to předmětem teda zkoumání, především teď v poslední době s tou virulencí, s komplexem SK. Bo to faktycznie jest pewien problem i nas się zastanawiają winiarze, czy nie będzie tego problemu, czy ten problem jest totalitarny, czy w momencie, kiedy będziemy mieli grzybowe choroby, to czy je wnosimy do winnicy, czy je zostawiamy, no ale jest to przedmiotem wielu doświadczeń. Problem jest taki, że sąsiad nie robi tego, my robimy i tak mamy od niego. No, problem jest taki, że sady, które mamy stare, SK to jest nic innego, kompleks patogenów niszczących drewno. To samo jest na jabłoniach, to samo na innych gatunki. To wszystko przychodzi do naszej winnicy. Także... To musiało być kompleksowo całe regiony zrobione. Ja bym był dobry wiatr, to i tak z drugiego regionu powieje. Tady ten sposób drcení, mulčování je teda samozřejmě levný, rychlý a přináší nám nějakou organickou hmotu do půdy. Takže to je zatím... Zatím pořád převažuje. Bo plusy przeważają nad minusami, ponieważ wnosimy bardzo dużo materii organicznej, jest to szybko i stosunkowo bezpiecznie w momencie, kiedy faktycznie te zmulczowane pędy są przykryte ziemią. No ale samozřejmě to drzewo, które ten winohrad poskytuje 30 lat, stabilny winos drzewa 2 tuny na hektar, tak zase je zajímavý alternativní zdroj. Tak jak jsem vám tady řekl, proto se používají třeba lisy, které slisují to revní do balíků. Bo jsou tež také urządzenia, které vedou tam ogromnou ilość materii organicznej, například zaměňují se také drobné baloty. Zkoušeli se i brikety, to je tady fotka. Ale nás zajímají hlavně lisy. To jsou baloty. To jsou lisy na balíky, já se vrátím ještě ke štěpce potom, tady je vidět ta technologie, ten balík má průměr asi 40 cm a 60 čísku. Čili mám 40 cm, 40 až 60
To je teda v konečné fázi zabalený nějakou síťovinou nebo nějakým motouzem, aby to zahřelo. Pak se to nechá někde vysušit a pak se to v těch kotech se to může mít, že spálo. My jsme právě asi 4 roky zpátky ukončovali nějaký projekt, kde jsme porovnávali technologie. Takže ta lisovací byla jedna z nich. Byl projekt, kdy porovnávali se rozbalíte technologie? Kromě těch balíků jsme ještě ověřovali i stroje, které by drtí do zásobníků, anebo do vlečky. No a samozřejmě s tím zásobníkem a s tou vlečkou to pak vozí, to je jakýsi systém. Tak jako normální lesní štěpka, to je standard. Já spíš ty stroje chci ukázat. Toto jsou ty drtiče, které sbírají do toho bunkru, toho zásobníku. Aha, tady máme taky urządzenia, které sbírají ty všechny pędy do odpovědního zásobníka, kontenera. Tady už se s tím výfukovým takhle do vlečka. Na traktor, takhle z boku. A ty balíky jsem už ukazoval. Tady je ten výpočet, co jsem tady říkal, že 20 kW kotel, Revy má 12 až 14, já jsem dal 14 giga z hektaru, je to 30 giga z hektaru. O ohřevání tego jednorodzinnego domu, čili máme tam do 14 gigatolis z jednej tony. Tak to jen, co jsem tady mluvil o tom propočtu. Ještě něco k tomu? Můžu dál, no? Možná. Tak, tady je pár poznámek k hnojení vinic, protože samozřejmě ta výživa je významná. Jak intenzivně roste, to musí intenzivně dostávat ještě? Dneska nás zajímá především aplikace hloubková nebo řádková. Będziemy tutaj mówić o rzędowej albo takiej międzyrzędowej aplikacji rozmaitych nawozów. Widzicie, że jest to kompost, a to rozmetadło przez tyto kanály przywadzi ten kompost do prostoru do przyjemnego pasu. Czyli rozkładanie kompostu w rzędach winorośnych. Mógł snad jaksi říct, że přímo naše pracoviště se teď podílíme na vývoji polubného stroje, ale který je ořebrázdný. A do brázdy. Ne na povrch, ale do brázdy. Ne. Tak to na traktoru neseme asi 1 kubík, kubický metr kompostu. Ale ne na povrch, tak jak tady, ale do brázdy, do zemi. Nebo jsou to rozmetadla, která mají na konci dopravník a ten dopravník může na jednu nebo na druhou stranu ten kompost přivádět. Jedno z možných urządzeń, které tutaj widzicie Państwo, jest taka taśma, która po prostu zostawia się będzie spadała kolejna porcja tego kompostu na przykład, czy może być taki na odorni. Tak toto už je do řádku zase spíš minerální hnojivo, přes ty kanály to fouká pod keře. To fouká tím kompostem? Ne, toto je už minerální hnojivo. Normálně taky tak to je celkem běžná věc. Pak se teda ověřuje a dělají si to někteří pěstitelé, že říkáme tomu hnízdová aplikace. On vyvrtá díru tím vrtákem. U každého keře, zejména u starých vinic. Vyvrtá díru, za sebou táhne vozík s kompostem a ručně do té díry se dá... A větší díry, potom zasobí s kompostem tam zapuštět, což je na starých vinic. 40 litrů kompostu. Takže došivání bezpočetně... 40 litrů kompostu ke každé hlavě. Kompost by dostával na ziemi, tylko żeby tą starą vinicę tak dostaje prosto do buzi. Tak
taková jakože injektář trošku, jo? Rozumíme. Je to obrovský účinné opatření, akorát je to hrozně pracné, takže se to dělá, když je na to čas a ten, kdo má tu mašinu. Taková mašina má tam pojetí, že možná to zrobit, ale to je generálně velmi rozsochvaný. Tak oni existují vrtáky na sloupky i pro výsadbu, takže to je jenom průměr toho vrtáku. Tím je to bardzo praktičné, no možná ten toto je průměr 150-180 mm hloubka, tak 80 cm. No, 80 cm nejvíc. A pak tam vejde, já nevím, těch 20-30 litrů kompostu. Ale, a 20-30 litrů kompostu. Ale to podle, vyvětší. Podle těch zkušeností, všichni, kdo to třeba na kousku udělali a vyzkoušeli, tak jsou z toho úplně nadšení a jakože ten vinohrad najednou ožije. No tak je, podanie kompostu tak bezpośrednio do korzeni to faktycznie powoduje, że nawet taka bardzo stara gminica mocno odżywa. No. A jak ten kompost jest tam wpychany? Ręcznie? Ręcznie. On ma za sobą wozik, za tym traktorem będzie wozik z kompostem a za tym RU. Proto jsem říkal, że wywijemy stroj, który orze brázdu 25 cm a do ní hned sype kompost. A ten, teď ho budeme zkoušet, takže máme ještě pořád etapu před sebou. Tak, toto jsou nějaké další systémy. Co je to odlehočka za pěkně? Zalecane? Z jakiejś odległości zalecane między dołkami jeden, drugi. Jeszcze no? Dołki, jak odległość, diametr. Przy każdej hlavie. Po metru. Po metru. Ke každé hlavě, anebo mezi, nebo mezi, ale spíš... Tak je stará vanička, co bylo to jedna tašně, nebo je zvaní... Já myslím, že možná pomiędzy jednym drugim, albo při každém. Od tej vlastně je to vtedy mější efekt. Nie może být mější, bo to jest... Oni udělají třeba 200-300 kusů za směnu, tak to je ekonomicky náročné a pracné. Tak tady jsou jen systémy, které třeba v těch zatravněných polohách prořezávají ten drn a za ten prořezaný drn dávkují nějaké hnojivo, ať už teda minerální anebo nějaký organický granulát. A v procentu, či podávání kompostu, či podávání kompostu, jsme na 50 cm plom, jaký to daje efekt? No, ale to je bardzo dobrý efekt. Tak już słaby gminica powoduje bardzo takie silne odbiory. Jak podawanie całkowicie na warstwa gleby jest jest czymś innym niż tam jest gleba, powiedzmy pół metra, bez kleną, bo tam jakieś organizmy. Nie, no to nie ma w ogóle, czy to ma sens robić? No ma sens. Jeżeli już robili doświadczenia, to ma sens. Tym bardziej Państwo wiecie, że jak są sady, to jest przecież po pewnym czasie następuje zmęczenie gleby. Dodawanie nawet interwencyjne dolistne to nie do końca załatwi sprawę. W tym momencie jest to taka, to jest interwencja dokorzeniowa, to jest bezpośrednio do korzeni. To trzeba patrzeć, że ta struktura biorę tutaj niewiele pomoże, no oczywiście organiczna materia też ma spowodować ten, ale tutaj zasób takich mikroelementów i zwłaszcza aminokwasów, co ostatnio bardzo mocne, aminokwasy, które się tymi organizmami. Nie ma po opryskaniu. Tak, ty efekty są dwoi, pro wzruszenie na organiczne. No to organiczne to jest taką górną na takiej... No tak, ale później to się zczają. Ale jednak jakąś... A przez jakiś czas będą żyły. No, za jakiś czas będą żyły, mimo wszystko. To ja pytam, jakie to jest korzyści z prawdy, bo jak jest technologia, że przy sadzeniu się tam daje swoje korzenie. No to jest na tym zasadzie. A jest druga szkoła, że to nie ma sensu robić nic. A to robi do ale to nie jest kwestia sytuacji, jak będziemy w Polsce. Kwestia gleby samej właśnie jego zasobności i sprawdzenia, kiedy następuje zastosowanie tak, spadek produktywności. Wtedy trzeba to wyjąć. Tak, ja jsem to posunul až tedy k té kultivaci. To jsou ty příkmení pásy, tak jak jsme se tady o nich bavili, tak zase takové ty hysterizující fotky. Čili máme určitě to znáte, tady ta kultivace příkmených pásů ručně, že? Tak to je historie. Pak teda jsou tady fotky různých
takových mezivývojových článků, kde se zkoušela likvidace třeba pomocí plamenů, termická likvidace plamenů. Máme rozmanité možnosti likvidovat jak pátu, měli by byly termická, například vysoká temperatura nebo gazové spalání. No a tady samozřejmě herbicidní postřikováč. Ale to je to, jak jsem viděl, ty popravy stolní, kde se pilej, to je tak bardzo funkcové herbicidové, kde by mělo přestat samé rošliny. Takže herbicidní samozřejmě s ohledem na integrované a ekologické pěstování s herbicidem problém. Plameny zase příliš drahé. No to, takže zůstala mechanika. Ale jak Państwo vidíte, ten zvanak je strudný ohňa. To na pewno jest drogie urządzenie. Też trzeba być bardzo ostrożnym, żeby nie zniszczyć rośliny, którą uprawiamy. Takže zůstávají tady dneska hodně v kurzu výtivné sekce, mechanická kultivace. Sekce rovoče, uchylné. Tady ten obrázek není z Vínice, ale je to úplně stejné. No, ten je myslím ze sadu, z nějaké mladé výsadby. Ten obrázek on nie jest to z Vínice, tylko ze sadu, ale widać te dvě sekce rovoče, uchylné, které powodują, že ładnie jest uchylona dřeba w samym. Taková typická sestava je tady vlevo na tom obrázku. Vidíte, že je tady ten nůž, který se kýve, a ten prut, ten hmatač, čidlo, ten narazí na sloupek nebo na kmínek a vychýlí ten nůž. Poczuje słupek albo roślinę, to się to zaczyna się uchylać i powoduje nam to, że ten nóż w podstawie jedzie tak to, że a przed tą przytaszką se wychyli. Także to potem właśnie spracuje tą pól, a jeśli potem spalki, tak już spracuje. No i to powoduje, że... Czyli zostały nawet takie te kołski kolem, ciesnie kolem. Uprawiono w rzędach. Ještě tam bývá tady takový podrývák, který trošku jako zejména teď při tom prvním zásahu trošku prokypří a pomůže tomu tomu kývavému noži pomůže vnikat do... No a já jsem chtěl říct, že, nebo řekl, že typická sestava je také takto instalována, uchycena mezi nápravami, čili je někde na tom traktoru na boku, tak, aby ten řidič na to dobře viděl a mohl to navádět a nepoškozoval porost. No a samozřejmě i čelně, tady jak je ten druhý obrázek vpravo, tak to je zase čelní uchycení. Trochu jiný systém, ale ten trend vidět. Jde ta sekce pracująca i ten trend uchylny, který powoduje, že nie uszkadza się roślina prawna. Jsou občas využívány, no spíš ověřovány i takové rotační pracovní orgány, jak vidíte tady. Čili jsou tež taky systémy i sekcie obrotové na bazě kola. On se také kýve a ještě se odvaluje a nepoškozoval. On se kręci, ale tež má takovou sekci uchylnou. To je všechno na hydraulice. Na hydraulické pohony, ano, samozřejmě. Tak. Tady další, to jsme teď viděli, to je zvětšený obrázek. Tady je koncepce, která má, jak vidíte, tady ten příčný rám, který umožňuje rozšířit nebo zkoužit, pokud má někdo více vinic v různých sponech. Tady je taký systém, kde můžeme sobě regulovat šerokost řetu. Vidíte Państwo tą ramę, která je s možností rozšíření, v zależności od toho, jaką máme. Jak máme rozstav między rzędzi w naszej winnicy. Tak to jest spíš takové jako pro větší variabilitu. Tady to čištění kmínku. Ano? Ale ještě raz mám to pěti. Oto. Pardon. Dobře. Někdy v... Ve druhé půlce mája, 5. měsíce, tak se provádí to, čemu se říká čištění kmínku. Čištění kmínku, vidíte tady typický stav. Čištíme všechny mladé trendy, které nám jsou nepotřebné na dole. Tady ty obrosty ze spodu. Všechny obrosty.
je nutno odstranit, protože ten keř vysilují a v podstatě tam nejsou k ničemu. Já mám pytání, dlaczego na końcu maja, a mě na przykład powoli, kiedy te odrosty ptaszki to wyjdzie, czy mają? Dlaczego na przykład nie w połowie maja? Ve druhé polovině května, no, tak záleží, v současné době jsme asi o týden zpoždění od normálního stavu, ale samozřejmě za měsíc to může být všechno jinak. No, bo to tak je, když začíná, to může si tak dělat, že je do polovy. Vegetace je přesunuta. Ano, ano, tak přibližně. To je trochu přežní, to je třeba taky na południe, to je na měsíc teplé. Jak Państwo widzą, gruszki kwitną na no tak, pewnie można było, ja są takie za tym małe. Jak są małe, to proszę, mniejsze uszkodzenie. Przy dużych nasadzeniach zaczyna się wcześniej, jeszcze młode są, a kończy się wtedy, kiedy już są takie duże pędy. Także dzielą się to, u tych malich się to samozrejmie dzielą ręcznie, inaczej samozrejmie system rotacznych kartaczu, albo ometaczu, czeski ometacz. A są takie systemy też, które powodują o takie... Omiatanie tych pędów, tak. To się robi tak samo też, proszę Państwa, w sadach, żeby trochę kwiaty przerzedzić. Tak, Muziu? Kolony. Ano, poczekam jeszcze kolega, dobry. Tak, tady vidíte takové zprovedení sestavu pro obě strany. Je tady takový portál, že na tom rámu a ten traktor najíždí vlastně jakoby z obou stran. Ty kartáče jsou obou stran. No a už jsme tady už někde na tom formování té stěny, takže ty kartáče si umíme všichni představit, tam není problém. A v podstatě, když se to udělá v té druhé půlce mája, tak je to křehké a velmi dobře to jde očistit. A on mluví, že to v druhé půlce mája, kdyby na to, to je trochu bardziej twarde i łatwiej się je to tym urządzeniem ulega. A současně to retarduje raná stadia pleuru. Młode są miękkie. Te wcześniejsze stare są za miękkie i maszyna tego nie chwyta. Te miękkie utrące zostają No a dostáváme se k té operaci, o které jsem tady trošičku už já mluvil, to je tady to formování rebové stěny. Czyli máme teraz už zagadnění dotyczące formování našeho špaleru. Kde samozřejmě zase ty historické fotky, toto jsou stavy tak někdy 40. leta, 50. Tady už je to potom zase ta ruční práce s tím podstrkováním těch letorostů nebo vyvazováním. Takže tady vyrazí vidět, že tu výčak pěší historický, všechno je ręčně, letoroště se podvězovalo ręčně a teraz jdeme v kierunku systému mechanického. Takže ten vývoj už probíhá poměrně dlouho, je to zase záležitost i toho porostu a odrůdy. Čili tutaj oczywiście wszystko będzie zależało od tego, jaká będzie siła wzrostu konkrétně odmiany. A princip je ten, že ty letorosty, které jak vidíte tady, přesahují ty dravaty a vystupují. Vystupují takto ven do toho mezřadí. Všechny letoroště začínáme opadat vzdu. Tak jsou nějakým způsobem přizvednutý. Třeba nějakým způsobem je podčomnat do góry. A fixovány jednou dvojicí nebo dvěma dvojicemi z pravidla nějakého hotouzu, plastové šnury. Albo dvoma takovými tašmami, ono jsou plastikové? Plastikovými tašmami. Nebo hotouz běžný, normální. Je to něčo pás. Plastikový. Čili to je taká pašma. No a to mechanické přizvednutí, se může, zatím teda se objevují principy zhruba tři. Tento je hodně účinný, používá se především ve Francii. Nejčastěji užívají ve Francii ten systém. A nejsou tady plastové šňůry, ale jsou tady dva nerezové dráty. Oni jsou dva, které jsou celý rok položený v mezřadí. Aha, celý rok jsou položené v mezřadí. Pokud se kultivuje, tak se kultivuje až jsou zvednutý. Aha, a ten stroj je přizvedne a fixuje tím ty zvednuté letorosty. A to urodzeně podjezdají přičetě tam letorosty. Ty letorosty jsou zvedané dvojicí kotouče. Jedny kotouče jsou vertikálně, které jsou mají osu, no.
a ty druhé horizontálně přebírají a tenhle to rozpřízvedou. A ty, které si vyloží bardziej poziomo, to je odbírat do góry i podciąga. Druhý princip je starší, ten pochází z Itálie. To jsou plížové pás, plížové takové řemeny. Také křižové pásy. A ty řemenice jsou trošku přetočené. Vytvářejí. A na té řemenice, na té řemenech jsou prsty, asi 10 cm dlouhé plížové výstupky, které zachytí ten letoros a přivedou nahoru. Také palce také, které podnoší ty naše letorosy do góry v momentě, kdy si ten pás kręci. Tady ta rychlost toho pásu a rychlost toho traktoru musí být nastavena tak, aby ten letoros se zvedal přesně vertikálně. A to máš tedy, že by prędkość traktora była dostosowana do tej momentu obrotowego całego tego urządzenia, żeby bardzo skutecznie podnieść te pędy do góry. Ale są tady widzieć ty dwie cívky toho plastowego, te sznury. A swórki. To też stworzyła sztuczne, i tam są takie też, widzicie Państwo, takie zaczepy. Na tym schematu jest princip. Stroj wypada samozřejmě inak tady. Je to princip. No a poslední, co se zkouší... Tady máme takový jiný systém, který teda se užívá. Ano, je ten šnek, který se otáčí pomalu. Je tam ten nižší mak, který se točí pomalu. A zachytí ten letorost a vytáhne ho nahoru. Bardzo łatwo wykrytuje wszystkie latorosta do góry i można je łatwo przykryć. A zase dvojice šňůr a svěrky. I přičete nám do našeho života. Tady je ta mašina s těmi šneky. I v akci. To není moc tady zdetelné, tady je ta svorka. Větší firmy, ale spíš se to ověřuje. Ale tím, že nejsou lidi, tak už teď to bude takové... Když zvětša firma, to mají na ty urządzenia, ale je tady dużo lidí jednak ręcznie robí ještě. Tady je vidět ta svorka. Tady máme také skinky. Také prosté. Tu svorku tam dává samozřejmě mašina, to je v tom příjmu. Metalová. Z pravidla drahá to. Tak, můžu? Tak, toto je ten první princip, ten francouzský. A toto je taky systém francouzský. Vidíte, že jsou tady dva kotouče, které přiblíží ten letoros do středu a dva ty velký, které ho zvedlo. Dva ramena, které přiblížají tam letoros do, tam blíže do druhé sekci roboče. A ten velký je tady ten černý, vidíte, že má prsty. A ten černé ramena. No, podnoszą do piony, które są przypinane. Tady je detail toho, ta fotka není moc kvalitní, takže není moc vidět. A už to tady není, takže ještě k tomu principu. Škoda, že tu nemám ten šnekový, tu nevidím. Jo, je tady. Toto je ten řemenový vpředu. Toto jsou ty dva řemeny. A protože jsou šetrný a jednoduchý a levný, tak se vrací. To byl nejstarší princip a teď se je vidět no, různě, že se vrací. U nás zatím není, to spíš vitální. No, čili ty zpomínáme, že je stosováno části, bo on je taky velký, tak? Tak je zavadný princip pro hudu. Tak, a takže tím bychom trošku těm zeleným pracem přispěli. Kromě toho se ještě osečkovává ten horní část, ale to je standardní věc, tomu se asi nebudu. Co teda samozřejmě při pěstování vinic je hodně sledovanou operací a hodně, bych řekl, hodně, nebo operací, která zásadním způsobem může ovlivnit úspěch a úrodu, tak je chemie. Uprawianie winorośli, jednym z najważniejszych elementów jest, żeby był dobry plon, byśmy mieli radość z tego, co winnica przyniesie, to jest ochrona naszej winnicy, no i są urządzenia ku temu, żeby to zrobić efektywnie. Niektórzy pěstitelé, którzy chcą posunąć sklizeń a udrzeć zdrowotny stan, trzeba do začátku oktobra. Czasami zaczynają też na początku października. 10. Tak udělají koncem augusta jeden postřik proti hnilobě. I s koncem sierpnia proti botrytě.
A tam je zhruba 4 týdny ochrana lhůta kvůli tedy charakteru toho postříku, takže když to postříkáš koncem augusta, tak 4 týdny nemůžeš to brát. No, z konce žepňa zrobí okrysko, přes 4 týdny nemůžeš vyrát ovoců. Ale nedělají to, nedělají to všichni, dělají to ti velcí, kteří si to potřebují posunout. No, to si mě neděje přes to, protože v okresadě velkých, dužejch, tady, co mám v té prezentaci, tak spíš jsem se zaměřil na to, kterými směry ty stroje pro chemickou ochranu se dneska ubírají. Tak ciekawości, že ekologiczne wymagają więcej, to tak, są kontaktowe i wtedy wychodzi kilkanaście oprysków wbrew pozorom. Oczywiście preparatami naturalnymi, ale też kontaktowy działa. Na chwilę przychodzi deszcz większy, już go nie ma, już nie działa, trzeba zrobić. Tak, w ekologicznych sadach w Niemczech, to dochodzi do 20 kilku oprysków. I to jest ekologiczne, bo siarką lejemy, bo... Takže v zásadě ty trendy jsou dva. Tím prvním trendem je, aby se zachytilo všechno, co by normálně uletělo mimo řádek. Čili používají se tunely, to asi znáte z ovoce. Tunely, ukážu za chvilku. Žeby ten náš oprysk něco, co by když tam preč, tylko že by byl bezpośrednio naša rostlina. A druhé trendy jsou, že se vyvíjejí systémy, které mají větší záběr. 2, 3 i více řádků jedním průjezdem, aby se ten zásah udělal co nejrychleji. Čili to jsou taky systémy, že by kilka řádků naraz pryskat, protože by to jak nejšiště vykladat, že by to bylo jednokrátně právě přejazdné. Tam jsou trendy, že ty 4 řádkové udělají až 30 hektarů za den. No, ale mówię, że w niektórych tych systemach nawet można 30 hektarów opryskać w ciągu jednego dnia. To daje bardzo dużą efektywność w czasie. Normalnie traktor udziela tak jest. Skuteczność, bo proszę Państwa, sygnalizacja wskazuje, że jest proces infekcyjny. Zaczynamy opryskiwać, opryskamy część winnicy, jeżeli duża, no nie nasze, a tu już zaczynamy infekcję. I co? Wtedy mamy tu interwencyjne, a tu już mamy lecznicze działanie. Tady je třeba jen ukázka, že samozřejmě i diferenciace, rozložení té dávky podle výšky, pater, keře, vidíte, že do těch hroznů se třeba, do té zóny hroznů se dává 30%, do těch vrcholů menší množství, stejně jako dole. Ale to je otázka jen nastavení trysek do těch kanálů, takže to není... Když každá dyša obejmuje 8% całej rośliny i w konsekwencji mamy bardzo precyzyjnie naniesiony preparat. Tady jsou už ty systémy těch tunelů, to jsou nějaké záchytné člony. Vidíte, že to, co proletí přes tunelovou stěnu, je tam zachyceno na tu desku, steče to do toho kanál žlábku a je odvedeno do zásobní nádrže. Klasický systém tunelový, kde máme tunel, čeč robota, která nie dostala, či skafuje do rydly i zaciągnę raz powrotem do rozbiornika. I máme bardzo efektywną, no i taką proekologiczną sobie działalność. Tady je využití elektrostatiky, tam je mřížka, která je nabitá staticky elektřinou a ona přitáhne ty kapky, které nezachytí keř, ona přitáhne a svede je dolů do toho. To je to samo, co máte reflektorové. To jest tak zwany reflektor. Te krople, które elektrostatycznie przyciągamy do tego ekranu, też przyciągamy do tej rynny. To jest reflektor, tak odbija się od niego i tak samo zbiera ciecz robocza na dole w tej rynnie, wchodzi z powrotem do niebieskim tym zaznaczonym do zbiornika. Tady je zase nějak takzvaný deflektor, kdy se, je to trošku tvar takové paraboly, kdy ta kapka, která proletí, narazí na ten deflektor a vrátí se do toho keře zpátky. No, to vyzběra, tylko odbíja se odpovědně, nemá zbioru, nevrácá radši. Nevrácá, ale bezpočetně. Kilkakrotně ta sama kropla může být odbíta takým na zhozí rykovat. A to jsou systémy, které se, deflektor, nie, to jsou systémy, které se používají ovoce, zejména v těch hustých výsadbách, intenzivních.
tady to konec konců vidíme v ovoci, asi jsme nesehnali, nesehnali jsme fotku z vinohradu. Tak, tyto jsou do vinice, tady ten kafíny, to se tady u nás nedaleko ověřovalo, takže ty fotky odsudně máme. To ostatní vidíte, že je spíš homénou ovocných výsadek, ale princip je tady samozřejmě stejný. Pokazuje na sadach owocowych, ale system jest ten sam, wszystko jedno, czy to będzie winowa, czy to będzie zadowolenie. Tady jest ten deflektor, ten deflektor od raz. Czyli ten w ping-ponga. No te tunelowe u nas produkują, to krokowie. Určitě to není zase nic, co by bylo úplně super nového, ale samozřejmě představuje to jistý trend. No a zase se tady vidíte, setáváme s tím adaptérem, respektive to je ten portál nosič, a který má na sobě ten adaptér, který současně, jak vidíte, ošetřuje čtyři řádky. Tady je jeden, druhý, že? Pak je tady polovina nebo třetí a polovina na každou stranu, takže dohromady čtyři řádky. Čili máme tři po polovce z každého řádce. A podle samozřejmě hustoty porostu a reliefu terénu, těch 30 hektarů je naprosto standardní denní směnový výkon. Zatím jste si říkal, že takhle jak terénu, ale jeli je plátko, to možná do 30 hektarů chtěl bych Tak to je zase, jak jsem řekl, představuje to ten trend. Tady vidíte znovu ty možné. Tady ta fotka, k té mám osobní vztah, protože jsem ho vyfotil v roku 2000 v Bordeaux. A všimněte si, to je zhruba toto období, čtvrtý měsíc. Že ten vinice teprve raší, jak vidíte tady. Ale všimněte si těch vypálených pásů po herbicidu. Ale všechny pásy herbicidové jsou vypálené. To už tady jako u nás neuvidíte. Tam je to zatím pořád standard. Tam to je standardy. Toto už je tady z Moravy, tady spíš, to je novější fotka, tady ještě bude možná ukázka, jak se ta ramena umí zvednout při otáčení nebo při objíždění překážky. Takže systém větší. Znovu vidíte, že na tom, ano, na každém adaptéru je vlastně několik ventilátorů. Že je výhodnější udělat čtyři malé ventilátory, než jeden velký ventilátor a kanály, které rozvádějí vzduch. Je to skoro nepochopitelné, ale to tak. Výhodně je vziąć zastosować cztery mniejsze ventylatory niż jeden duży, bo to jest bardziej efektywne rozłożenie strumienia powietrza. No a toto už nejsou zase nosiče, toto je traktorový postřikovač, ale ten jeho rám je koncipován tak, že udělá dva celé a dvě půlky. Takže tři řádky jedním průjezdem. Čili tutaj máme taký systém traktorový na tři řady, čili máme dva i dvě půlky. Jenže když on ten záběr roztáhne na 5-6 metrů a jezdil by na nějakom špatném terénu, tak je to, no, musí to být v rovině. No oczywiście to jest też będzie zależne od terenu, więc teren będzie nierówny i będzie się to chybało, to wtedy te połówki nie będą dobrze zrobione. Vidíte, že ten jeho pracovní rám, ty kanály, že jednak směřují nahoru a vidíte tady i tady toto dole, kdy on vlastně ten postřik dokáže dopravit do těch dolních pater, do rozlomu. Bardzo efektivní taký opryskývač paliva, vidíte Państwo, že ještě máme te sekcie, které pryskají od dolu, v związku powyższym celá roślina je bardzo dobře pokryta cieczą roboczą. Przede wszystkim spod liścia. Spod liścia to je bardzo istotne przemocnianie, prawda? Tak, a teď jsme se dostali vlastně až někdy do augusta, kdy už ty hrozny vlastně začínají zrát. Tady je to ilustrační, takže prosím vás, jestli tam něco vidíte, berte to opravdu jako ilustrační, že v této zóně, kde jsou hrozny, se část listů odstraní. Tady je teda, tady je to udání hodně drastický, takže to berte jako ilustrační. Občináme liště i to je ta strefa, která povinna být odsloněná. Je to u nás hodně diskutovaná záležitost, protože v posledních 3-4 letech
bylo opravdu extrémně teplo a jsou takové názory, že ten hrozen může být, když je odlistěný, odstíněný, že ten hrozen může být poškozen tím vysokým UV záření. Bylo trochu diskusí v těchto ostatních lat, kdy v okresě takým čerpěným bylo wyjątkowo gorąco, že takie całkowite odsłonięcie gron może spowodować, że gron zostanie uszkodzone przez opatrzenia słoneczne. Takže zase, když se vrátíme tady k té operaci, pokud jsou to malí pěstitelé, umí si to udělat ručně, že prostě přetrhne polovinu těch listů třeba strhne. Ručně osoby tam přechodily i odsvaděly grona. No a zhruba nějakých možná 20 let jsou používaný takzvaný odlistovače neboli defoliátory. A nyní se okolo 20 rán máme rozmajité urodzenia, takzvané defoliatory, které odsvaňají na strefe s glonami. Zase pro dokumentaci toho vývoje je tady termický, vidíte tam tu nažhavenou kochu. Na vědět, vidíte tam po pravé straně na duře takzvané termičné, čili vidíte, tady je strefa taká mocno přihřána. Který při tom průjezdu vlastně opálil konce těch listů. Opálá tyto koncovky liští. Ty odumřeli a ono se to okazilo. I one potom samé se zkrušají. Tento druhý je v podstatě na principu stlačeného vzduchu, kdy rotuje tryska s tenkým paprskem vzduchu a ona odsekne nebo rozřízne ten list. Aha, a toto je takový systém trochu pneumatický, za pomocí takových cienkých dyš vychodí povětře i odcíná ten list. Akorát to je takový drastický, protože ty listy pak vypadají jako na mašličky, na pentličky. No vlastně to trochu může být drastický systém, a může tedy zničit pendy, nebo nawet... Takže v podstatě zůstaly dva systémy, ty tady máme teď na obrázku. Toto je vlastně... prostý systém réčný. Je tady vrtulový nůž, který vidíme tady. Tam je taky nůž vyrujący. Za ním je ventilátor. Za tím nožem je ventilátor. A v podstatě ten vzduch vtáhne pár listů přes tu mřížku. Odkuřač zase se do środka. A ten už je odcíná. A nůž odcíná. A ta mřížka slouží k tomu, že se přivře jako žaluzie nebo otevře. A pustí tam víc nebo méně listů. A ten druhý systém je trošku šetrnější, ten se v podstatě odvaluje po těch listech. Tady má jiný systém, který... Tady je takové husté, síto, přes který přisává ten list. Ten list se na to síto jakoby pod tlakem přilepí a ten, který se přilepí, je potom odstřižený tady tou lištou. Lišta je podobná, jako znáte z protostříhu na keře. Takový ten, vidíte tam ty prsty, silné prsty a zatím běhá nožík. Tak jako u lišty u protostříhu, no já nevím, jak se řekne polský protostříh. Na živý plot, když to stříháš. Na živo plotův, nožice to na živo plotův. Takže to je úplně stejná lišta, která ten válec přivede ty uchycené listy k ní a ty ho šetrně rozdělí. Takže jednoduchý a asi nejlevnější systém představuje tady ten defoliátor, který bývá nesený vpředu, tady je zatím mřížka, žaluzie. A ty zbytky těch listů vyletí ven na povrch. A co je pozostalo, když se dostalo, když už na zem. Ale to je malý pohmoty, to není skoro. To prostě se... To šipko utěká. No, to je opravdu velmi... Tady je dvourotorový, který se může to šipko naklánět a zvětšovat šířku toho pásu, i výškově. Zvětšou možností regulování vysokosti tego ventilátora, který má odsvonět strefe s dronami. No a už jsme teda u sběru. A teraz jsme v zbioře. Takže vidíte, že samozřejmě historický stojí za 500. Sběr ruční do košů, do puten, tak to samozřejmě už je za nama. Dneska teda buď využití těch kontejnerů nebo van. My máme kontejnery rozmajité také vanny. Takže ty byste to mohli všude dokola potkávat v tom září a říjnu. Jinak samozřejmě tady ten sklízeč neboli kombajn vlevo je někdy ze 70. možná ještě starší ze 70. let. To bude nějaká italská konstrukce. V rámci těch států
socjalistických w 70. letech vyráběli Bulhaři. V 70. letech byly ještě duže taky gospodáři. Bulhaři a to bylo vlastně všechno. Maďaři možná něco. No, Maďaři. Může ještě na venček. No a současný stav reprezentuje tady ten sklízeč firmy. Tady je myslím ještě napsaný Bro, dneska už je to New Holland Bro. No a tady to futuro, futuro znamená, že futuristé si představují budoucí sklízeň, sklízeč ve tvaru nějakého kraba nebo nějakého na šesti kráčející, na kráčivém podvozku, který bude přesně nasměrováván pomocí nějakého GPS a nebo z drona. Takže tady vidíte ty principy těch sklízecích van. Tady ta. Rozmajíte tady kontejnery i van, které jsou už přizgotované do eventuálního přetransportované dále do nějaké. Tady ta jednoduchá má vzadu takový trichtý zhovitý zúžení. Tam transport je spod a zatrvá, protože je to bude. Proč tam dušíka nedopisali? Dojdu k tomu, vydržte. Takže ta nejjednodušší je skloplá a při tom vyprazování se sype ty hrozny přímo už do drtiče. Ta nahoře je trošku náročnější konstrukce, vidíte, že v té vanovitém dnu má šnek. A ten tlačí ty hrozny do rmutového čerpadla, které to všechno tlačí do té výtokové hadice a jde to přímo do lisu nebo do lisovky do kraje. A tady ta varianta s tím dusíkem je proto, že když se to převáží a je teplo, tak by ten produkt oxidoval. A to je dneska hodně velký problém, který trápí ty, kdo používají mechanizovanou sklízeň, když se to sklízeče přeleje do té vany. A je teplo a teď se to veze třeba 20 minut, půl hodiny. Je to ten problém, ponieważ my máme bardzo duży zbiór, to v momencie, kiedy je ještě wysoka temperatura, to może dojść do szybkiej oksydacji, dlatego wtedy możemy użyć takiego systemu z azotem, który powoduje, że zatrzymamy oksydację. Takže ono se ve světě potom používají i nějaké uzavřené systémy. Tady ta hydraulika v podstatě znamená, že on ten produkt nebo tu vlečku zvedne, aby mohl sypat do nějaké vany. Přímo je ten problém. Ty vany jsou zorganizované, že by možná bylo nasypat do rozmajitých zasobníků, těch vany, Sypu. Tady je zase to řešení, které jsme teď viděli s tím dusíkem. To, co se... Ten azotem, který povoduje... Tady dole je šťáva, jako tekutá frakce a ten zbytek se vyhrne šnekem. Kdyby nám si tam nezaoxidovala... Kvůli té oxidaci. No a dostáváme se teda k té... Dostáváme se k té... Vlastně té vlastní mechanizované sklízní. Já tam ten text jsem... Máte desetí roboče, vidět, jak vchodzou grona pomiędzy. Já jsem ten text přeskočil, abych přiblížil ten princip. Mm-hmm. Vidíte, že ten pracovní orgán jsou takové ty smyčky, my tomu to říkáme banánový systém, nebo banánový tvar. To je systém banánový, přes té obrenče, také, které chytají grona. Existuje i takovýto systém, který má kapkovité tvary, řekněme. Tady je podobný systém, ale mě vštalce. A pak ještě systém prutů obloukový. Je taky bardziej obvodní sekcí roboče. Ty červené linie vyjadřují ty krajní polohy, čili ono to osciluje, kmitá. Čili ty červené linie pokazují, na jaký plaštěště on se může odpírat. Zhruba 100 mm je amplituda. A někde kolem, tuším, 8 až 15 Hz je frekvence kmitání těch prutů. Vidíte, že ty pruty jsou nad sebou. Kolik 8 až 10. Od 8 do 10. No možná o něco víc, 15 někdy, ale spíš šetrně. Do 15 Hz možná. Tak by se to dalo říct do těch 900. A 100 mm je amplituda. No a samozřejmě ten stroj jede nad tím keřem v tom portálovém rámu a úsek zhruba 2 metrů toho keře, který se dostane do toho ústrojí, se rozkmitá. Čiže jak to je rozčenče? No a samozřejmě
tady máte rozem, že? Takže ta dynamická síla, která takhle působí, odtrhne bobule. Aha, to ještě odryvá počet. A zůstane vám jen čapina. A zůstane na keři. To je bardzo praktyčné, bo odrazu spadne. A bobule spadne na nějaký pás, na nějaký kapsy. Same jakoby można regulować od 8 do 15 lat. Tak, ale można jeszcze decydować, czy zielone, czy zieleńsze jagody zostaną na krzaku, czy nie. Rozumiem. Wszystko jak leci. Rozumiem. Dzięki temu kombajnowi. Ta uspieszność toho poszkodzenia bobule, gdy nie chcemy, aby bobule praskla a ten nóż kwitekl, tak jest samozřejmě dana optimálním nastavením s ohledem na zdravost. Čili třeba zastavit optimální častotlivost za naše dežavosti našeho plavu. Ale ty systémy jsou dneska skutečně tak propracované, že ty ztráty jsou minimální. A můžu, že ztráty jsou minimální, systémy jsou všechny zapracované. A já k tomu řeknu jen malinkou zkušenost, budeme za chvilku pokračovat dál. Protože tady žijeme a setkáváme se i s těmi profesionálními vinaři, kteří mají rodinné firmy, 20 hektarů, 15 hektarů, tak ten ještě před 10 lety já nikdy kombajn nebudu používat, nechci, neuznávám. A dneska, když ho slyším, uvažujeme o tom, že koupíme sklízeč, nemáme lidi. No to jak to tady taky mechanizátor a něco? Já to podložím, několika čísl. Jak to tak? Na zdjęciach tego nie widać. Czy te jagody przy odrywaniu są w dużym stopniu niszczone, czy większe? Właśnie widzę, że są minimalne stopień szkody. Wszystko pięknie. Wszystko trzeba dostosować, bo to jest cały czas próba. Ale o czym mówi o takich winiarzach, którzy mi tak dawno jeszcze mówili, że oni nigdy nie będą używać kombajnu, a w tej chwili już szukają kombajnu, bo nie mają ludzi do używania. Lepsze jakości są jagody bogate, mówię o zalewaniu z tym niż jak tylko nie zbierają. I poza tym możemy wykluczamy tą konieczność składania, bo jak mamy ludzi, to zbierają do południa. Kombajn zbierają w piątek, to w godzinie zbierze 20 ludzi do popołudnia zbierają. I zrobi to lepiej. Tutaj mamy 0,3 hektarów. Pár čísel, jenom tak pro vaši informaci. To máme odsledovaný, měli jsme to nějaké práce, dlouho se tím zabýváme. Ta skrytací vana, kterou jsem tady před chvilkou ukazoval, a to, co má nahoře, pod tím A, tato skrytací vana, 8 lidí na traktor. Udělá zhruba 0,1 hektaru za hodinu. 0,1 ani 0,15, to je moc. Sklízeč udělá za hodinu zhruba 3 až 4 krát více. Samozřejmě potřebujete k němu minimálně 1 až 2 traktory, které od něho musí ten produkt odvážet. Takže jsou to 3 lidi. Sklízeč, šofér a 2 traktory. Nicméně, když to propočítáte, tak je tady 4x, 8 je 30 lidí. Ten sklízeč náhradí 30 pracovníků. Bardzo nám to ekonomizuje całą kwestię związaną ze zbiorem. Znacznymi ludzi, czasu bardzo niewiele. I produkty z lepszej jakości, bo są mniej zniszczone. Szybciej do siebie. Możemy jeszcze wrócić? Ano, minę. Tam to chce do pani? Co? Jestem? Tam co to chciała? Jeszcze? Tu? Może założyć kombajn. Bo też te jagody szybko docierają do samej winiarni, żeby zacząć proces. Nie trwa to nieskończoność, te jagody nie czekają, niech tam chłodni albo nie chłodni. Więc w konsekwencji ten system mechaniczny jest skuteczniejszy niż ręczny. Jeżeli mamy małą winniczkę, to możemy mówić o ręcznym zbiorze.
tyto systémy byly vyvíjeny už někdy v 70. letech. Už v 70. letech ty systémy dostaly. Ale z hlediska jejich technické úrovně. Tylko byly ještě bez technologické problémy. Tam byly některé problémy. Prvním problémem bylo, že to ústrojí se ve styku s betonovými sloupky chovalo tak, že urazilo kousky betonu, které spadly do toho záchytného zařízení a s tím produktem přišli do drtičů. Takže to byla katastrofa. To došlo mezi válce beton a to byly třeba ty kusy betonu. Kromě toho tam byly třeba zbytky listů nebo betonu. Fragmenty liští, fragmenty odlomků lišťových. Takže příměsi byly velkým problémem, včetně betonu. A druhým problémem bylo, že tam byly třeba minimálně 4-6 % ztráty. Propadem těch bobulí na zem. 4-6 % ztrát bylo, bo ty jednotlivíš tam utěkali. No, tak pokud bylo dost lidí, tak posypali. Tyto problémy ale se podařilo těm výrobcům světovým v podstatě odstranit. Umí vyčistit ten produkt, to už si ukážeme. Čili teraz už dospíš do toho, že potrafíme uzyskat produkt, který bude bardzo čistý. A protože u nás teda je převaha betonových sloupků, u nových výsadek pastovek, tak je tam detekce, jakou kontrola, jakmile přijede ten vibrační ústroj. Jak sekce robota dochodí do... Kolem beton, tak ho trošku utlumí. Zpomalí, aby nebyli... Zatřebuje alebo vypůměr, aby on mě udeřil o chupek betonový. Je tam prostě detekce a, no a samozřejmě i to záchytné ústroje, které musel potřebujeme, bude nebo je spolehlivější, takže ty ztráty se dnes dostávají. My jsme to měli tady jednu velkou disertaci na sledování ztrát. Obhajovaná byla snad 2013 nebo 2014. Takže tam bylo od 1,5% ani ne, 1,5 nebo procent. Od 1 do 2% tylko strat v tym momencie generuje tak. A to by je zhruba polovička z těch celkových strát. Byly ztráty, které zůstaly na keři, v blízkosti sloupku ty vibrace nebyly, tak ten hrozen tam zůstal. Tak tam šli dva lidi a pozbírali to, takže to byla ztráta, nebyla, že? To tam nezůstal. To tam blízko tego słupka faktycznie ten system nie działał, w związku z powyższym dostawały tam zrozona, ale zawsze można je było ręcznie dozbierać, to w niku taki problem. Tady je systém těch záchytných kapsových dopravníků, oni do sebe zapadají těmi kapsami jako zip. Jako zip, no. Tady to działa trochę jak zamek ustawiczny. Tady to vidíte krásně, jak oni obepínají patu toho keře. A do těch kapes padají vlastně bobule a eventuálně šťáva, která tam z těch praskných bobulí zůstane. Takže hlavně tady spadají ty pojedinečné jagody do těch malých těšonek, které dělají jak zámek. Druhým systémem těch záchytných dopravníků jsou takové karty, to je jak šupina. A on je na pružině, tak ona se otvírá a zavírá. To zase, když najíždí na tu překážku, tak se takto zavře. Ano, jako šupiny, karty. Jak karty, jo. A po nich ta bobule se posune sem do těchto dopravníků. A jak oni spadají z levé pravé strany, tak mají svoji. Tady už jsou ty separátory, které na vstupu do zásobníku odseparují veškeré příměsi, které v těch bobulích máme. Toto jsou nějaké rotační rošty, tady máte síta, rozmajíte systémy, které hlasová. Vidíte Państwo, že tady už jsou rozdrobněné jagody. A tady je nějaké válcové síto, přes který ten produkt jde a pokud je tam třeba úlomek nebo líst, tak ho to vyhrne. A co to, že tam takhle je? To jsou rozdrobněné jagody. To je na vstupu do zásobníku sklízeče. To je taky vstupné rozdrobněné jagody. Tady je vyprazování těch zásobníků, tady tady vidíte ještě ventilátory, které odsávají nějaké listy a podobně. A když se podíváte na ten produkt, tak celkem je, a to ta fotka je tak 10 let stará, takže ten produkt je skutečně čistý. Ale ten produkt je bardzo čistý. Nevím, jestli tu máme ještě nějaký jiný produkt, už ne, tak. Takže jednoznačně
Polsku a po těch posledních dvou letech zkušeností tady i na Moravě, kde se pěstitelé tomu mechanizovanému způsobu sklízně plně mechanizovaného bránili, tak já očekám obrovský boom tady těch sklízečů. Tady je problém ten, že nikdo tady nemá, krom velkých firem, jsou tu pěstitelé, kteří mají 15-20 hektarů. A to je málo na ten sklízeč. My máme, ani tam ne, my máme analýzy ekonomické efektivity, tak traktorový, ten je tady, tento traktorový sklízeč, ten má efektivní hranici efektivity asi 35 hektarů za rok. Pokud si sklízíte 35 hektarů za rok, tak od 35 hektarů jste efektivní. Jeżeli máme 35 hektarů, to už je... Na 35 je to 0,0. A u samojízdného, to jsou tady tyto, tak tam je asi 88 hektarů. A jeżeli taky samojízdný pomalu už agregat, to je třeba 8 hektarů, žeby... Ty analýzy jsme dělali naposledy tak v roku 2012, tak už jsou taky trošku starší, ale zatím ta nafta se nehýbe. Teď samozřejmě zlý u nás trošku dostává. Kdyby se musel znovu jakýž ucharolníče, žeby to jakoś ogarnąć, bo jedna osoba, żeby wynajmować. Ale z drugiej strony też może być problem, bo jedna osoba może chcieć wynajmować cały czas. Možná, že by vás zajímala tady ta záležitost, která je teda z roku 2010. V tomhle slovci je plocha vinic v příslušném státě. A vpravo je podíl mechanizované sklizně pomocí kombajnu. A máme po pravé straně procent užívání mechanizací. A já si myslím osobně, že za těch 8 let od této analýzy nebo od této tabulky určitě Španělsko, určitě Itálie, Portugalsko, dotace EU a tak dále, že určitě to procento je dneska na dvojnásob. Čili možná povědět, že dřív pravděpodobně ten procent se podvojí, bo to je ještě lat analýza. Ale vidíte třeba Německo, Francie, to jsou obrovský procenta. Němci i Francie už dávno měli bardzo vysoký procent mechanizovaných vinic. U nás jsme to analyzovali na těch 20% a dneska už je u nás určitě minimálně 30% a bude přibývat. Čili teraz je okolo 30% a uvažujeme, že bude přibývat. Tak to jen jaksi pro vaši informaci. Tady jsou nejznámější výrobci sklízečů Gregoire, Francie, Pelenc, Francie, New Holland, to je nadnárodní, Němci, Francie, Holandsko. S týma jsou Italové a Eroy Rakousko. Takové ty nejznámější značky, které se tady mohou objevit. Zatím u nás suverénně vede Gregoire. Gregoire. To je ve Francii. Tady je vidět ta čapina po sklizni. Tady máme po zbioře, vidět, jak máme samé šipouky, bardzo ładnie dostawione na nim. Tady vidět, jak jsou samé šipouky. Toto jsou schéma těch hlavních částí sklízeče. Vidíte, že to je portál, ten pes je v útrobách, jsou tam ty dopravníčky a ty záchytné zvony a nahoře ty separátory před těmi zásobníkama. Já se ještě podívám, co tady máme. Tady jsou výsledky té disertace, která tady proběhla, ty ztráty. Tak toto je fotka sklízeného produktu po plně mechanizovaném sklízní hroznu. Já myslím, že k tomu není co dodat, že ta produkce tady je relativně čistá, tady zůstaly nějaké řapíky listů, který ten vysavač nevzal. Jak to znamená, jak to pozbíle, jsou bardzo čisté, tam na těch těmných je trošku jakýž reště po liściach, ale generálně by to produkt byl bardzo vysoký jakoś. Tady jsou, to je taky z té disertace, kterou dělá ten náš kolega, to ukazuje, jaký bylo složení toho produktu. U odrůdy Mirenturga a sklízeč Gregoire to bylo, promiň Moniko. To je tak, to jsou jagody. Bobule, mošt, šťava.
sok, sok, ano. Będzie zmieszany. A 5% je cizí příměsi, to znamená nějaké listy, řapí. A listy, čili no, pozostalosti rostlinek, které zostaly v tom produkci. Toto bylo u Frankovky, vidíte, že to bylo ve Francii. Je tady trošičku víc moštu. Musíme brát na Frankovka. Modrý. Je tady trošku víc moštu. On usuzoval v té práci podle toho, kolik moštu tam bylo. Čím více moštu, tím horší seřízení toho stroje, protože ten je rozbitý z těch rozbitých hůlů. A ten oxiduje. Tak to je na ukázku tady z toho. Z té práce. Tady je ta ekonomická analýza, tak tady je dokonce vidět u toho samojízdného 101 hektaru. Já jsem tady říkal 88, tady už je 101 nebo 99 až 101. Tak. 50 hektarů dla toho samojízdného sběráka jest efektivné, żeby go posiadać w swoim podatce. Tady ta analýza vychází z toho, že jsme to srovnávali s tím, kolik se platí za službu. Je to firma třeba, která má dva nebo tři sklízeče a dělá těm malým nebo těm menším, no, dělá znajmovaným. My nastavíme, že skutečně ta cena služeb, ta zelená čára, je dneska někde kolem 10, 9,5 tisíce, 10, ta je naprosto v pořádku. Co je ale dneska jinak, ta červená se sune nahoru, protože ti lidé už dneska nebudou dělat za 3 euro na hodinu, už potřebují 5 euro na hodinu. A to se vám 8 pracovníků, konstruktor, tak vám tu čáru posune neskutečným způsobem nahoru. Takže já si myslím, že dneska už se to pohybuje někde mezi 15 a 20 za tu částečně mechanizovanou, tím rozumíme ruční, s tím odvozem, že? Tou vanou. Tak to je jen k té ekonomice. A to jde chvíle za ročné klasy kompaní, už odkud na ročné ročné ceny jsou? A... Jak to znamená, jak to znamená? Tak máš služba takového traktora, to kolik to bude? Na hodinu to bude, na den, na hektar. Oni berou službu na hektar. Tady je vidět zhruba 9, možná 10 tisíc korun, což je 400 euro. 400 euro za hektar udělá službu. To je ta zelená linie tady. 10 tisíc korun je zhruba 400 euro. Ta analýza tato je tak z roku 2013. To je analýza z 2013. roku. Takže už dneska už by to bylo... Tak tady je ta znovu udělaná pro ty traktorové návězdní těch 38 a 96 pro samojízdní. Analýza to je tady jsou už vidět ty stroje, tak toto je takový designově zdařený model, ten New Holland Bro, který dneska už je vybaven těmi separátory nahoře, tady to vidíme, to rotační síto, ventilátory. Ventilátory vymuchují liště, vymuchují rašliny, které zostanou dneska nečistovat. No a poslední, co tu mám ještě, je, že ten trend obecně, teď už mimo tu sklízeň, že ten trend těch strojů ve vinohradnictví, který udává Francie samozřejmě a Německo, i spěje k tomu, čemu říkáme multifunkčnost. Mluvíš o tom, že by ten úřad byl jak nejbardziej multifunkcionální, to je taková tendence okolnosvětová. Portálový mostový nosič a k tomu nosiči adaptér. Čili máme rozmanitý adaptér, mostový, štruhový, že by byla maximálně vykořistána jeden přejazd. Takže tady vidíte vlastně jednotlivé adaptéry, sice na různých nosičích, ale tady je předřez, tady je kultivace postří. Máme i kultivaci, i vyčondání těch pendů, i formování stěny, hnojení a sklize. Adaptér do namořenia i do sběrání. Ale jsou samozřejmě i mulčovací adaptéry, celá řada různých. Bardzo je istotná přímě ta kvěstia, aby zrobit multifunkcionální urządzenie, to
Pak tady mám pár poznámek tedy k nákladům ekonomiky, pokud by vás to trošku zajímalo. Tady je ekonomická analýza, kterýma se hodně zabýváme. Různé systémy upravit lépe státě. Ano, a tady je vidět, když tak Moniko, prosím tě, jak to nemusím dát, přerož to, ty podíly. Červona, ten žlutý to jest praca ręczna, to jest czarnym ugorze, tak? Wszystko? Ano, ano, ano. Fioletowy, no, ochrona chemiczna, no nie wiem, co to jest. Zelená modrá jsou materiály, hnojiva a chemické látky. Co chceš vědět? Ruční práce. Ruční práce. Jo, 16. Ošetření povrchu, kultivace. A kultivace. Kultivace, čili kultivace gleby. Potom máme práce, zielone práce mechanizacyjne, zbiór. Nabożenie i chemiczna ochrona. Także widzicie, 23% modra a zelona są materiał. To jest tych zhruba 30. 30% ruční práce a tych 30% je mechanizace. Chemie, jako postříky. Ano, jo. Postříky, to je ochrana. O, nabožení. To je, Moniko, ochrana práce traktorů. A prostředky jsou postříky. Aha, to jsou už oprysky. Ano, ano. Oprysky tam, to je... My se to rozdělí na materiál a materiálové a pracovní. U trošku jiného způsobu, který spočívá tedy v použití toho zatravnění, vidíte, že se to posouvá v rámci jednotek procent. Prawie międzyrzędzia, czyli mamy, prawie międzyrzędzia. Tyto výsledky jsou opět z roku 2012, takže už to bude dneska o nějakých 10%. Bo się tam prawie zmienił, to też są z 2012 roku analizy, ale widzimy różnicę w tym. Tady je trošičku víc té traktorové práce, protože toto je systém, který pracuje s tím, že máme tady zatravněné, tady je černý uhor a tady je zase zatravněné. Aha. Takže musíte mulčovat a tady musíte kultivovat. Takže to je mechanizované práce tam víc. Jeden žlutek je například v černém uhoře a druhý žlutek je matrava. Tak, matrava. Ale to sami tam wysiewają. Facelię też widziałam. Jako... Facelię, że to... Tady je, toto je ten obřádek, toto je obědný řádek a tady je normální zatravněné meziřádní s tím, že se mechanicky kultivuje. Ale vidíte, že ty rozdíly nejsou nějaký výrazné. A budou dneska asi o 10% vyšší, protože za těch 5 let přece jen především ty ruční práce podraží. Takže... Bardzo. Já doufám, že aspoň trošku vám to malinko naznačilo, o co tady u těch vín jde. Je to v každém případě záležitost, která vyžaduje zkušenosti, určité dovednosti, investice, ale zase je to možná pro ty drobné, některé už je to i životní styl a doufujeme, že nám to všechno vyjde. Mám na tím, že nám to maximálně dobře vyjasní ty všechny.